Matěj, Plzeň si konečně připsala výhru doma. V zápase s Hradcem bere 2 body, ale zlaté body. Budeš asi souhlasit? S održenýma ušima, ale my to bereme. Musíme dělat malé kručky, aby jsme se z toho dostali a tady to je jeden z nich, takže bereme to 6-10. První třetina prohrávali jste 0-2, šli jste do kabiny s mankem 2 gólů. Přesto ty si tam moc práce neměl, vlastně akorát ty 2 góly na tebe šly. No, neměl tam vlastně nic, ani my jsme nic neměli. Bylo to taková třetina o ničem. My jsme udělali 2 chyby, oni dali 2 góly, takže jak jsem říkal už minule, jakmile my uděláme nějakou chybu, okamžitě nás to trestá, takže my musíme hrát hlavně bez chyb a zvedat se takovýmhle zápasama. Na druhou stranu